Vážení přátelé, vítejte u třetího dílu dokumentu Pád Kabaly. Třetí díl je to v rámci našich vysílání, v nichž obvykle spojuji více dílů najednou, jinak ten dokument má 10 částí. No a když to vezmeme podle toho dokumentu, tak jsme právě dospěli k části páté, minule jsme odvysílali čtvrtou část. No a pátá část má název Děti, umění a pizza. Tam je mnoho informací o Pizzagate a stejně jako čtvrtá část je to velice, velice smutné, otřesné a drastické. Nicméně je nutné o tom vědět a je také nutné tyto informace posouvat dál. Lidé tomu nebudou chtít věřit a až se to zviditelní či zveřejní oficiálně, tak opravdu mnoha lidem bude hodně, hodně špatně, tak jako bylo nám, když jsme se poprvé začali o těchto praktikách takzvaných elit dozvídat. Tak se do toho pustíme. Děti, umění a pizza. Pátá část dokumentu Pád Kabaly. V první části jsme se krátce zabývali sexualizací dětí a normalizací pedofilie v naší společnosti. Teď zde běží obrázky těch děvčátek, většinou velmi malých, 5, 6, 7, 8 letých, které jsou stylizovány jako dívky lehké pověsti, když to řeknu velice mírně. Nevinnost je více sexy, než si myslíte. Tady je plakát s děvčátkem asi tak 8letým, ale zmalovaným. A na tom plakátu je napsáno, protože nevinnost je více sexy, než si myslíte. A co tento obchod s oblečením zvaný sladké a sexy děti? Co je k čertu na dětech sexy? A zase je zde pohled na ten obchod. V červnu 2018 na akademické prezentaci Univerzity Cambridge bylo skutečně řečeno, že velká část mužů je pedofilních. Ještě jednou bylo tam řečeno, že velká část mužů je pedofilních. A že pedofilní zájem je normální a zdravý. New York Times neudává pedofilii jako zločin, nýbrž jako poruchu a během dvou přednášek TEDx byla pedofilie prezentována ne jako porucha, ale jako sexuální orientace. Rozdávaly se plakáty, zase jsou tady ty plakáty a časopis Cosmopolitan zveřejnil článek mladé ženy, která se stala milenkou svého otce. No to je skutečně otřesné, to jsem ani nevěděla, že Cosmopolitan něco takového vydal. No a samozřejmě k legalizaci toho všeho se musela snížit doba zletilosti, aby sex s dítětem už nebyl považován za zločin. Žádný problém, soudci a politici na nejvyšší úrovni udělali maximum, aby se o to postarali. R.B. Ginsburg, soudkyně nejvyššího soudu USA. Omezování pro následování sexuálních zločinů na dětech, doba zletilosti 12 let. Patricia Hewitt, britská politička, doba zletilosti 14 let, v některých případech 10 let. Nedá se dokázat, že sex s dětmi těm dětem škodí. Málo lidí ví, že Patricia Hewitt byla generální ředitelkou NCCL, což je Národní rada pro občanská práva, později známého jako Liberty, které se spojilo s PI, což je výměna informací o pedofilech. Pedophile Information Exchange. Bývalá ministryně Theresa May. Pedofilům by také měla být umožněna adopce dětí.
To řekla ale asi před 2 lety, pokud si vzpomínám. Pokud se podíváme na vzorek tohoto tématu, zdá se, že je zatím daleko větší plán. Proč je tak důležité legalizovat pedofilii? Proč je sex s dětmi tak důležitý? Každý psycholog vám řekne, jak škodlivé je pro děti mít sex v mladém věku. A že souhlas je velmi nebezpečný koncept. A jak pedofilové často říkají svým dětem, že jim pouze ukazují, jak moc je milují. Sex je pak zaměňován za lásku. Děti pak nedokážou pochopit následné pocity bolesti, hněvu, hanby a strachu. Těžko se vypořádávají s tajemstvím, které je na ně kladeno. Toto vše vede k velkému traumatu. Proč by nám společnost tlačila pedofilii kousek po kousku do chřtánu? Snažila se ji normalizovat tak, abychom si na tuto představu zvykli místo jejího odmítání? Proč vytvořit společnost traumatizovaných lidí? Proč se používají pedofilní loga v dětských karikaturách, Disney filmech, u cukrovinek a zmrzliny, v centrech na ochranu dětí, v adopčních agenturách, v podnikání a v politice? Zatímco S. Jackson Lee, členka sněmovny reprezentantů, hrdě nosí prsten milovníků chlapců. To je zase ten trojúhelníček, nebo ty do sebe jakoby vložené trojúhelníčky má na prstě. Co se tady děje? Pojďme sledovat stopu. Podívejte se na tuto kulisu, která se objevila ve videoklipu skupiny Sex Stains, sexuální skvrny, a teď přichází to zajímavé. Hráli v Comet Ping Pong restauraci ve Washingtonu DC, která je známá svou pizzou a pingpongovými stoly v suterénu. Vysoce postavení zákazníci jako Hillary Clinton, Obamovi, tady jsou zase jejich fotografie v tom klubu, v té pizzerii, v uvozovkách pizzerii. A jedna konspirační teorie jménem Pizzagate. Nyní o tom v krátkosti trochu více. Představme si majitele Comet Ping Pong James Achilles Alefantis. Když Alefantis otevřel v roce 2006 svou restauraci, neměl toho podle vlastních slov moc, ale v roce 2012, pouze o 6 let později, byl jmenován jedním z 50 nejmocnějších lidí ve Washington DC. To mě velmi fascinovalo. Tak mocným se člověk nestane provozováním pizzy. Takže kdo je přesně James Alefantis? Představuje Comet Ping Pong jako restauraci pro rodiny s dětmi. Ale jeho příspěvky zveřejněné na jeho Twitteru jsou mírně řečeno kontroverzní. A teď se zde objevují obrázky, například děťátko v kočárku a u toho je napsáno německé dítě a cena, nebo tady je pes s mužem a ten muž má vystrčený jazyk, jako by se s tím psem líbal. No strašné, přátelé. A to ještě nejsou všechny, protože to pokračuje. No to ani popisovat nebudu. Když tak se na to podívejte, ale ono není tedy upřímně řečeno vůbec o co stát. Prostě jsou to perverzní obrázky s pizzou a sexem nebo různými takovými jakoby upoutávkami se sexuálním podtextem velmi výrazným. Je jasné, že Alefantis miluje umění, to je samozřejmě sarkazmus. Comet Ping Pong často zobrazuje práci umělců s velmi specifickým vkusem. Tohle je práce Errington de Dioniso. Zase hnusné obrazy, prostě hnusné, které naznačují sex člověka se zvířetem. A také tedy
Donald Trump je na těch obrázcích například v tlamě. Co to je? To je asi tygr nebo co? V tlamě tygra, jak plive krev. A autorka říká, zřejmě to není Trumpův fanoušek, že? Ale teď začínají ještě horší obrázky, kde už kromě sexuálních scén je také krev. Proč je ale toto na stěnách restaurace údajně vhodné pro děti? Alefantis miluje dobré večírky. Tady je obrázek, o kterém si určitě přál, aby se raději nikdy nezveřejnil. Seznamte se s jeho party přítelkyní Miss Summer Camp, zase prostě hnusy. Co dál? Měl milostný poměr s Davidem Brookem, politickým konzultantem a zakladatelem MMFA. Progresivně výzkumné a informační středisko věnující se komplexnímu monitorování, analýze a opravě konzervativních dezinformací v US médiích. Jinými slovy, organizace pro cenzuru. Brooks Media Matters obdržela $1 milion v roce 2010 od někoho jiného než George Soroshe. Brook také založil Correct the Record s jediným účelem cenzury všech negativních zpráv o Hillary Clinton na sociálních sítích. Zase jednou cenzura. James Alefantis je tedy definitivně stopa, kterou musíme sledovat. Co o něm ještě víme, je nejlepší přítel politické špičky USA. Teď jsem si vzpomněla podobně jako ten komik, co zemřel, je to pár let, který se kamarádil s celou královskou rodinou, zejména s princem Charlesem, a který, a to se potom prokázalo, byl pedofilem a spekuluje se o tom, že dodával právě děti pro různé hrátky a další praktiky královské rodině a jejich kumpánům. Jimmy Savile se jmenoval a byl to opravdu hnusný zjev už od pohledu. To tento Alefantis nevypadá špatně, na tom Savileovi to bylo vysloveně vidět. Vrátíme se zpátky, takže Alefantis je úzce spojen s bratry Johnem a Tonym Podestou. John Podesta je v americké politice celkem v uvozovkách žhavou střelou. Byl vedoucím Bílého domu v době prezidentování Clintona, poradce prezidenta Obamy a předseda prezidentské kampaně Hillary Clintonové v roce 2016. Tony Podesta je politický lobista a podporovatel umění. Spolu s jeho bývalou manželkou Heather sbírají například práce nizozemské umělkyně Margie Geerlings. Opět hrůza, co ta v uvozovkách umělkyně vytváří. Samý sex a krev, tady je nějaká žena, která leží na kusu masa a to maso líže. No opravdu, teď se tady zase ve vaně koupe v krvi, úplně v pohodě, jako kdyby o nic nešlo. A autorka videa říká, to je minimálně fascinující. A další obrázky hrozné. Jsou také velcí obdivovatelé a kupci umění Patricie Piccinini. Tady zase dítě v posteli s nějakou zrůdou. No, přátelé, nedívejte se na to, opravdu to není pěkné, těch obrázků je tu víc. A co tvorba Biljany Djurdjevic, která zdobí obývací pokoj bratří Podestových, opět zrůdné tady obrázky, které nebudu raději ani popisovat, tady nějaká dívka patrně mrtvá v nějakém mlází, všude krev, mrtvoly, teď zase psy, nějací divocí a teď je tady skupina dětí v prádle sedících v půlkruhu. Jsou vidět jejich zádíčka, všechny mají ruce za zády.
teď děti klečící, ruce za zády. Toto je Louise Bourgeois. Její práce je v sídle Tonyho Podesty hojně zastoupená. Tato socha se nazývá Oblouk hysterie. Velmi se podobá práci Jeffreyho Dahmera, sériového vraha, který své oběti rozřezal a zanechal ve velmi prapodivné pozici. A pak je tu ještě zajímavá práce Kim Noble, která přežila těžké trauma v raném dětství, což z ní udělalo ve 13 letech rozpolcenou osobnost. Její umění ukazuje strašlivé věci, které zažila jako malé dítě, jako je mučení a znásilňování. A opět zde vidíme otřesné obrázky. Její tvorba je vystavena v komet ping-pong naší pro děti vhodné pizzerii. Nevím, jak vám, ale mně je z toho na zvracení. Čím více jsem Pizzagate studovala, tím více mi bylo jasné, že to byly spíše konspirační fakta než teorie. Pizzagate, podezření, že elity pašují miminka a děti ve velkém měřítku, aby byly znásilňovány, mučeny a zabity. Která pizzerie by si vystavila obrazy nahých, týraných, znásilněných a dokonce mrtvých dětí? Co je to za muže s nejmocnějšími lidmi v DC, který servíruje pizzu? Jak to, že politická špička USA Podesta Clintonovi a dokonce i Obama, tenkrát ještě jako prezident USA, jak to, že všichni chtějí trávit čas s takovým zvrhlíkem, jako je Alefantis? Myslím, že vím. Nějaký čas jsem si myslela, že jméno Alefantis je falešné. Tento muž byl příliš mocný na to, aby pocházel z nějaké obyčejné rodiny. Mohlo by být jméno James Alefantis přesmyčkou francouzského J'aime les enfants, miluji děti? Ale pak poukázali někteří anonymové na to, že by docela mohl být Rothschild. Po určitém pátrání jsem narazila na zajímavý obrat v jednom rodokmenu Rothschildů. Počínaje Evelyn Achille Rothschild, nebo Rothschild, jeho druhé jméno už něco napovídá, že? Narodil se v Buffalo v New Yorku v roce 1886 a zemřel v první světové válce v roce 1917. Dva roky před jeho smrtí se narodil jeho nelegitimní syn Louis George. Protože ale nebyl ženatý, zdědil jeho syn jméno po své matce Alefantis. Chlapec vyrostl, oženil se s Helenou Rapas a měl dva syny. Z nichž jeden je Achilles Louis Alefantis, otec našeho Jamese Achillese Alefantise. Jméno jeho matky je Susan Reid Shoemaker. Takže jeho prostřední jméno Achilles vede k jeho pradědečkovi a ještě více naspět k jeho praprababičce Italce Marie Perugia. Jméno jejího otce je Achille Perugia. V krátkosti tedy. James Achille Alefantis je přímý pokrevní potomek Rothschildů. To vysvětluje jeho moc a přátelé, vysvětluje to jeho těsnou blízkost s Clintony, stejně jako k jeho strýci a tetě Evelyn Allyn de Rothschild.
Máme tedy prostě věřit, že naši politici si prostě užívají pizzu a absurdní umění? Je to ono? Co je vlastně s tou pizzou? Proč je tak sexualizovaná? A teď jsou tady obrázky z časopisů, kde třeba pizza zakrývá přirození nějaké modelky, nebo tady Miley Cyrus, která je celá jakoby oblečená do pizzy a ještě ji má pod hlavou a podobně a dělá u toho svá obvyklá oplzlá gesta. Co je to s tím pizza pedofilním logem, které se mimochodem rychle změnilo v okamžiku, kdy se případ Pizzagate dostal na veřejnost? Zase tam měli ten trojúhelník v logu, ten, který říká podle té pedofilní mluvy, že někdo má rád malé chlapce. Je to pouhá náhoda, že Podestovy e-maily, které byly v roce 2016 zveřejněny díky WikiLeaks, obsahují nespočet slov souvisejících s pizzou, jako je sýr, hot dogy, těstoviny, ořechová omáčka. Přemýšlím o zmrzlině. Tady překlad jednoho z těch mailů. Přemýšlím o zmrzlině, jejím nákupu a její konzumaci jako o opravdovém obchodování. Nebo dal by sis na hodinku pizzu? Přidáš se k nám malé setkání pár dní před pizza extravagancí. Když skutečně víte, co tato slova znamenají, což je běžná znalost v sexuálním průmyslu, jsou tyto e-maily dost šokující. Pizza rovná se dítě, cheese je dívka, pasta je chlapec, hot dog je také chlapec, ice cream je mužská prostituce nebo mužský prostitut, ořech, tmavší kůže, omáčka, orgie, mapa znamená semeno, kapesníkové kódy. Pod barvami jsou různé zase šifry, ty barvy jsou různé šifry, černá sadomaso, modrá anální sex, zelená prostituce, šedá svazování, oranžová, všechno je možné. Makléřka našla kapesník. Myslím, že je to mapa, která má spojitost s pizzou. Není tvůj, to jsou zase překlady těch mailů. Má na sobě černé a bílé čtverečky. Místo nudlí a skvělé omáčky to byl skvělý a lákavý výběr sýrů. Vynikající. Herbert Sandler. A další, čekám, až se vrátí moje děti a vnoučata z jejich prázdninových cest, až je budem moci v uvozovkách pomuchlovat. Pomuchlovat, přeloženo ze slova demolish, znamená zničit, zbořit, spořádat, slupnout. Je to důvod, proč Hillary vymazala 33 tisíc e-mailů v době, kdy byla vyšetřována? Vysvětluje to, co měl Obama na mysli, když objednal párky a pizzu v hodnotě $65,000, které byly letecky doručeny z Chicaga do Bílého domu uprostřed noci na soukromý večírek? Byl to důvod, proč poslala Hillary Obamovi e-mail, kde ho varuje, že musí být příště opatrnější? Píše, hot dogy mohou být doručeny, ale pokud z toho uděláte divadlo, bude to naše zkáza. A myslím, že by bylo moudřejší tuto činnost omezit na místa k tomu předem stanovená. Skutečně by to psala kvůli pár hot dogům? Adresováno
Aberdeen, Obama, Podesta, Affleck, Pelosi. Není zvláštní, že bezpečnostní kamery snímají děti ležící na pingpongových stolech v suterénu pizzerie a je to promítáno na zdech v patře nad nimi? Kdo se na to k čertu díval? Proč mají jejich webové stránky super zabezpečený přístup do tajného oddělení, kde si můžete objednat obrázky pizzy za absurdní ceny? Tento snímek byl zveřejněn hackerem, je v nízkém rozlišení, proto přečtu, co na něm dole stojí. Tento měsíc pro vás máme 5 čerstvých pic pro vaše potěšení. Kromě toho máme také 4 přežívající pici z minula. Všechny jsou k mání za extrémně nízkou cenu, protože jsou ve špatném zdravotním stavu a neočekává se, že přežijí. Takže se předpokládá, že vaši pizzu dojíte poté, co skončíte. Tento měsíc zahrnuje speciální 30% slevu na těžké mučení. Každý obrázek níže je k dispozici za $1000 v malých bankovkách. To je strašné. Proč mluví o vraždících místnostech, zabíjení a v uvozovkách spláchněte to, až budete hotoví? Co se to tady sakra děje? Abych řekla pravdu, v tomto bodě svého výzkumu jsem zažila to, čemu říkáme kognitivní disonance. Někdy mají lidé velmi silné vnitřní přesvědčení, pokud jim předložíme důkazy, které se nesjednocují nebo nejsou v souladu s tímto přesvědčením, nejsou schopni je akceptovat. Vznikne extrémně nepříjemný pocit, který nazýváme kognitivní disonance, a protože je důležité toto vnitřní přesvědčení chránit, budou ho relativizovat, ignorovat nebo dokonce popírat. Co jsem zjistila, bylo tak protichůdné s mými myšlenkovými pochody, že jsem chtěla mé objevy sama odmítnout. Prostě nemohla být pravda, že lidé, kterým důvěřujeme, ty, které volíme, jsou tak zlí. Nemohla jsem se s touto pravdou prostě vyrovnat. Jak mohli být tak okouzlující a inteligentní lidé součástí obchodu s dětmi, ve kterém byly děti s potěšením mučeny, znásilněny a zabity? Nebo, jak jsem později zjistila, ve kterých se děla ještě mnohem větší zvěrstva. Měla jsem pocit, že mám noční můru. Všechno jsem to chtěla prostě popřít. Nemohla to být přece jen náhoda, že se Clintonovi, Obamové a Trudeau, ten krásný, okouzlující Trudeau, obklopují všemi těmi přáteli? Když jsou jejich přátelé všichni pedofilové, to přece nemusí znamenat, že jsou pedofilové i oni, ne? Možná ani nevědí vše o svých přátelích a jejich sexuálních zálibách. Vím, že léčitel Billa Clintona, brazilský John of God, byl zatčen kvůli držení sexuálních otrokyň, které opakovaně oplodňoval. Vím, že se přiznal k prodeji těch dětí za $1000 a následnému zabití otrockých matek po 10 letech porodů. Vím, že hlavní informátorka v tomto případě náhle zemřela velmi podezřelou smrtí, ale prosím vás, jak by to Bill Clinton mohl vědět? Také vím, že byl několikrát na soukromém ostrově Jeffreyho Epsteina, odsouzeného pedofila. Vím, že je uveden 26krát na seznamu pasažérů spolu s dalšími sexuálními zločinci, jako Kevin Spacey, který byl nedávno zatčen za několik znásilnění, mimo jiné i chlapců. To ale z Clintona ještě nedělá sexuchtivé zvíře, ne? Vím, že byl vyšetřován za znásilnění mladého chlapce.
od Jenny Moore, bývalé policistky, která informovala FBI a Ministerstvo pro vnitřní bezpečnost. Když krátce na to zemřela v hotelovém pokoji, ale to přece nedělá z Billa Clintona vraha, nebo ano? Rozhodla jsem se pátrat dál. Potřebovala jsem další důkazy. Vrátila jsem se k umění. Zaujala mě ta koupelna, nebo bazén, nebo cokoliv to bylo. Kde to bylo? To byla koupelna, nebo bazén, nebo prostě nějaká podlaha, na které byly foceny některé, nebo pomalovány, ale spíš foceny některé děti z těch hrůzných obrázků. Když se toto objevilo na 8 Chanu, na 8. kanále, věděla jsem, že jsem na správné cestě. Tam je obrázek. Nejen já, ale i tisíce dalších anonymů potom pátrali a našli. Opravdu to existuje. Chcete vědět, kde to je? Pojďte na 6. díl. A 6. díl má název Manipulace velkými médii, respektive 6. část. Plavecký bazén na tomto uměleckém díle, které Podestovi zakoupili, skutečně existuje. Jedná se o podzemní plavecký bazén, který se nachází v sídle Billmore v Asheville, Severní Karolíně. Tento dům, na fotografii zde je obrovské sídlo, tento dům patřil multimilionářce Glorii Vanderbilt, která zemřela před nedávnem ve věku 95 let. Zde vidíme Glorii s jejími dvěma syny, Andersonem a Carterem Cooperem. Carter spáchal ve 23 letech sebevraždu. Anderson se stal známým zpravodajským reportérem u CNN. Proč se objevují v bazénu Glorie obrazy mučených dětí? Je to náhoda, že tento malý chlapec tak silně připomíná Gloriina syna Andersona Coopera? Je možné, že je tento bazén spojený se zábavou elity s malými dětmi, která byla zmiňována v nechvalně známých podestových e-mailech? Anderson Cooper, syn Glorie Vanderbilt, světoznámý a mnoha cenami ověnčený reportér CNN. Byl přistižen, jak to občas trochu přehání a ukazuje věci v horším světle, než ve skutečnosti jsou. Dobře, třeba má jen sklony k přehánění. Minimálně to několikrát vyvolalo pobavené reakce v sociálních médiích. A teď jsou tam fotografie, například jak stojí pan Anderson po pás ve vodě při nějakých záplavách, zatímco ostatní mají sotva boty ve vodě, nebo stojí u žraloka jakoby u jeho huby a podobně. Také je zde obrázek, jak stojí jakoby na měsíci s mikrofonem a jde dělat reportáž, zřejmě tedy z přistání na měsíci. Nebo ne z přistání, ale o měsíci na měsíci stojí tam poblíž té americké vlajky. Nicméně zůstává otázka, je to snad v pořádku, když mediální společnost vědomě vysílá takto zveličená zpravodajství? Dá se to považovat za věrohodné vysílání? Je snad v pořádku ovlivňovat tímto způsobem veřejnost? Je v pořádku, když holandská zpravodajská stanice vysílá převrácenou formu rozhovoru BBC, v němž se John Snee ptá Putina na vraždy na Ukrajině? Přičemž NOS tak šikovně upravila tento rozhovor, takže to vypadá, jako by Putin jsme ignoroval.
Zatímco ve skutečnosti originální rozhovor, který lze mimochodem najít i na internetu, v tom rozhovoru je ukázáno, že Putin se před odpovědí pouze zamyslí. Je v pořádku, když několik amerických vysílacích zpravodajských stanic obviní Trumpa, že společně s odsouzeným pedofilem Epsteinem znásilnil 13-letou dívku? Je v pořádku, že sdělovací prostředky nyní mlčí jako hrob, když se ukázalo, že na záběrech není Trump, ale Bill Clinton, který se účastnil večírku s nezletilými dívkami na Epsteinově ostrově orgií? Je snad v pořádku, když Trumpova slova, že členové band MS-13 jsou zvířata, byl úmyslně překroucen? Očividně šlo o úmysl, aby to vypadalo, že všichni imigranti jsou zvířata. Pamatujete se na záběry malého chlapce ze Sýrie, který spal mezi dvěma hroby svých rodičů? I toto bylo úmyslně naaranžováno a pak odvysíláno s cílem zmanipulovat obyvatelstvo. Tomu chlapci zaplatili, aby si tam lehnul. Nevím, jak to cítíte vy, ale tohle rozhodně v pořádku není. Teď je zde fotka toho chlapce, jak se směje. Není ani v pořádku falšovat nasazení bílých helm, jak se starají o zraněného po bombovém útoku. A pak si s ním v ústraní dělají selfiečka. To je podvod. Rozhodně není v pořádku, když se veřejnosti lže o Sýrii a o údajných útocích chemickými zbraněmi za účelem ospravedlnění další války. Dlouhé měsíce jsme byli obelháváni zprávami z mainstreamových médií. Vzpomenete si na tuto ubohou dívenku? Zřejmě ano. Byla to ta samá, co byla použita 3x během 3 měsíců. Na záběrech různých záchranných akcí z roku 2016. Pro mě je to šokující. Není v pořádku, když se děti a ženy používají k předstírání bombových útoků, jenom aby tyto záběry vyvolaly emocionální reakci, která následně odůvodní ozbrojený vstup do Sýrie. Připadá mi děsivé pozorovat tak dobře promyšlený podvod na lidech ze západu, kteří zprávy sledují a důvěřují jim. Pamatujete se na toto? 11-letý Hassan Diab se stal celosvětově známý jako chlapec, který přežil chemický útok v syrském městě Duma. Ukázalo se, že ten útok byla pouhá inscenace. Hassan a ostatní děti, které si hrály v blízkosti nemocnice, byly nalákáni do budovy, kde byly náhle postříkáni hodně studenou vodou. Něco jim stříkli do očí a někdo začal křičet plyn. Zatímco po celou dobu běžely kamery. Jakmile to Hassanův otec zjistil, velmi ho to rozlobilo. Zveřejnil na internetu prohlášení a uvedl věci do pohybu. Když jsem vešel dovnitř, nějací lidé mě chytili a lili mi na hlavu vodu. Mohla bych pokračovat hodiny o příkladech falešných zpráv, ale myslím, že toho bylo dost. Prozatím přidám ještě 2 příklady. V roce 2015 Trump v boji o prezidentské křeslo imitoval reportéra jménem Serge Kovalsky, který byl přistižen, když lhal. Jednalo se o článek z roku 2001, kde Kovalsky psal o lidech, kteří se radovali z pádu tzv. Dvojčat.
Když Trump roku 2015 začal tento článek citovat, stáhl se Kowalsky do ústraní a prohlašoval, že si psaní toho článku nepamatuje. Nicméně najít tento článek na internetu nebylo těžké a Trump označil Kowalského za lháře. Mainstreamová média ale okamžitě využila příležitosti k označení Trumpa za někoho, kdo se posmívá postiženým. Kowalsky trpí artrogrypózou, ale to má nic společného s gesty, které dělal Trump. Naprosto stejným způsobem totiž Trump imitoval senátora Jimmy Mattese, prezidentského kandidáta Marka Rubia nebo jednoho generála a bankovního manažera za jejich lži. Ani jeden z nich nebyl postižený a tudíž pro mainstreamová média bez většího významu. Kowalského postižení ovšem oblétlo doslova celý svět a přesvědčilo všechny o tom, že Trump postiženými opovrhuje. A musím bohužel přiznat, že jsem na to naletěla i já. Donald Trump totiž dělá takové gesto, když někoho chce dehonestovat za to, že lže, tak udělá takové gesto, že to vypadá, jako kdyby mu nefungovala ruka. A nakonec, aby toho nebylo málo, rozjela mainstreamová média na 2 roky levicovou agendu proti Trumpovi ohledně údajné domluvy s Ruskem. Ačkoliv 23. března 2019 nebyl takzvaným Millerovým vyšetřováním nalezen ani jeden důkaz. Takže přes veškerou 2 roky trvající snahu nebylo nalezeno vůbec nic, co by způsobilo Trumpův pád. Trump byl zproštěn veškerých obvinění, ale mainstreamová média opakovala a stále dokola, že s tímto prezidentem něco nehraje. Oficiální prohlášení Trumpovy neviny bylo kompletně ignorováno, stejně tak, jako se nemluví o nepřeberném množství pedofilů, kteří byli během Trumpovy vlády uvězněni. Úplné ticho po pěšině. Toto jsem už někde četla, ale bohužel nenašla jsem, přesně jak říká autorka videa, žádný zdroj, který by to potvrdil, nějaký důvěryhodný. Od prvopočátku byl Trump mainstreamovými médii prezentován jako úhlavní nepřítel číslo 1 a čím více se tímto tématem zabývám, tím více je mi jasné, že Trump měl pravdu. Mainstreamová média využívají svou moc, aby ovlivnila veřejnost a nasměrovala ji do požadovaného směru. Šíření dezinformací není ničím novým. Na počátku 50. let zřídila CIA ve Spojených státech operaci Mockingbird. Byl to rozsáhlý program k manipulaci za účelem propagandy. Známí američtí novináři byli naverbováni do propagandistické sítě. Jinými slovy, tajná služba určovala, co se bude vysílat v televizi a jaké zprávy se budou číst. Operace Mockingbird byla kompletně zavedena CIA jako program na šíření dezinformací. Ředitel CIA William Colby vypověděl, že v amerických médiích bylo přes 400 aktivních agentů, kteří kontrolovali televize, rádia a tisk. William Casey, ředitel CIA, řekl, zdali je náš dezinformační systém kompletní, se dozvíme, jakmile vše,
čemu americká veřejnost věří, budou lži. A teď Goebbels, když lež natolik zveličíte a budete ji stále dokola opakovat, lidé jí nakonec uvěří. Změnilo se od té doby něco? Ne, očividně nikoliv. Německý informátor Udo Ulfkotte, významný novinář redakce Frankfurter Allgemeine, prohlásil před kamerou, že se stydí za to, že po dobu 25 let veřejnost permanentně obelhával. 25 let pracuji jako novinář. Byl jsem vychován k tomu, abych lhal, zrazoval a neříkal pravdu veřejnosti. Ale když vidím, jak se německá a americká média snaží přinést do Evropy válku a také do Ruska, tak to je bod, odkud není návratu. Postavím se tedy a řeknu, co jsem v minulosti dělal. Nebylo to správné manipulovat lidi a dělat propagandu proti Rusku. Není správné, co dělají moji kolegové nyní i co dělali v minulosti. Byli podplaceni, aby zradili lid nejen v Německu, ale v celé Evropě. Ulfkotte krátce na to zemřel na infarkt v lednu 2017. Na to si jistě pamatujete, o tom bylo několik článků a také jsem je četla a myslím, že dokonce video určité s panem Ulfkottem jsem tehdy dabovala ještě předtím, než zemřel. Pokračujeme. Iluze výběru. Myslíme si, že máme tolik programů, jak by v tom mohli být všichni zapleteni? To je jednoduché, tady se můžeme podívat, komu co patří. Vidíte, že existují pouze čtyři společnosti, tady je AT&T, Walt Disney, Comcast a Viacom. A AT&T, tam patří Time Warner, CNN, Warner Brothers, CW, TBS, TNT, DC, HBO, Cartoon Network. Potom Walt Disney skupina, tam patří ABC, Fox, 21st Century Fox, Pixar, Marvel Studios, National Geographic a ESPN. Dále je Comcast, tam patří NBC, Sky a Telemundo a potom Viacom, čtvrtá skupina, do které patří Paramount Pictures, MTV, Nickelodeon a Black Entertainment a CBS. To jsou ty čtyři společnosti v zásadě. CBS vypadá, že je nezávislá, ale patří stejnému miliardáři jako Viacom. Když dáte lidem iluzi, že mají volbu, myslí si, že jsou svobodní. A pokud chceme zjistit, proč nám média stále cpou levicovou agendu, vše, co stačí, je sledovat tok peněz. Kdo platil Hillary Clintonové vysoké částky, aby podpořil její činnost a levicovou agendu? Správně, CNN, NBC, News Corporation, Turner Broadcasting, Thomson Reuters, Newsmax Media, Time Warner, Viacom, Comcast, HBO, AOL, Hollywood Foreign Press Association, Public Radio International, Public Broadcast Service, Huffington Post. Carl Slim, největší akcionář New York Times,
James Murdoch z 21st Century Fox, dále Judy Woodruff, moderátorka a zároveň jednatelka PBS News, Howard Stringer, bývalý prezident CBS, George Stephanopoulos, vedoucí moderátor ABC News a vedoucí korespondent pro politiku, Mort Zuckerman, vlastník New York Daily News a US News World Report a Washington Post, vlastněný Jeffem Bezosem z Amazonu, který se proslavil cenzurou několika knih s kontroverzním tématem. Cenzura je největším nepřítelem demokracie a svobody slova. Mezi tři další sponzory Hillary Clinton patří Google, Twitter a Facebook. Google a YouTube jsou na poli cenzury velmi aktivní, stejně tak jako Twitter a Facebook. Jistě nepřekvapí, že příspěvky, které byly v duchu podpory Trumpa, patřily k těm nejpřísněji cenzurovaným. Stejně tak jako příspěvky kritických myslitelů a vědců a všech těch, kteří si troufli zpochybnit oficiální verze událostí tak, jak jsem je představila v prvním díle. A tady jsou fotky dvojčat, jak hoří. Příspěvky na podporu Hillary nebyly nikdy cenzurovány, nepřipadá vám to divné? Vzpomínáte si na Correct the Record a Media Matters for America? Jsou to společnosti, které stojí na pozadí cenzury Facebooku, Twitteru, Googlu a YouTube. A které mají za úkol vymazávat vše, co je proti levicové agendě. A hádejte co? Correct the Record je v současnosti podporovaná společností Avas, globální aktivistickou sítí, která mě kdysi tak nadchla. Tak. Avas byla založena společnostmi Res Publica a Move On. Respublika nebo Respublica obdržela $250,000 od George Soroshe. Move On od Soroshe dostala $1,6 milionů. Zakládající prezident a jednatel Avazu Riken Peitel má své poradce v Rockefeller nadaci. UN, čili United Nations, takže OSN, Gates nadaci a International Crisis Group se Sorošem co by předsedou a Frankem Diestrou co by výkonným ředitelem. Pamatujete se ještě na našeho přítele s logem pedofilů ve čtvrtém díle? Spoluzakladatelem Avas je Tom Perriello, někdejší poslanec kongresu z Virginie, nejlepší kamarád Obamy a jednatel Open Society Foundations George Soroshe. Jedním z hlavních aktérů pověstné a destabilizující invaze karavany migrantů. Není žádným velkým překvapením, že Avas prezidenta Trumpa silně odmítá. Jsou zde zase fotky. To se nazývá takzvanou kontrolovanou opozicí. Kontrolovaná opozice je hnutím protestujících, které to hnutí je řízeno vládními činiteli v podstatě. Tato technika byla uplatňována téměř všemi vládami v dějinách, aby své protivníky přelstila a porazila. Jak jsem již zmínila, cenzura je nebezpečná. Takzvaní prověřovatelé faktů jsou taktéž nebezpeční. Jedním z nich je Snoops. Kdysi ji zřídil manželský pár David a Barbara Mickelson ze San Fernando. Manželé se rozhádali. Barbara obvinila Davida, že utratil $98,000 za prostitutky,
což se zřejmě zakládá na pravdě. David se s Barbarou rozvedl a oženil se s bývalou prostitutkou a pornohvězdou Elisou Young. Alias Erin O'Brien, která se stala manažerkou Snoops nebo Snops. Jedinou prověřovatelkou faktů ve Snopes je Kim Capria, která se proslavila jako blogerka o sexu a fetiši Vice Vixen. Tak to je, moji přátelé, člověk, který prověřuje fakta ve společnosti Snopes. Nejsou tam žádní výzkumníci, žádní vyšetřovatelé, žádní právníci, žádné podklady k utvrzení výsledků a jsou silně politicky předpojati a přesto jsou akceptováni jako prověřovatelé faktů. To je pro mě velmi šokující. Dochází vám to? Operace Mockingbird nebyla nikdy ukončena. John Podesta, jeden z hlavních podezřelých ve skandálu Pizzagate, má ve Washington Post svůj vlastní sloupek, kde píše o politice a politicích. Jak k čertu může mít Trumpův úhlavní nepřítel schopnost jej objektivně hodnotit? John Brennan, v roce 2017 ředitel CIA, nyní vedoucí analytik NBC News a MSNBC. Anderson Cooper pracoval pro CIA ještě předtím, než začal hlásit zprávy. Dle jeho vlastních slov se jednalo pouze o stáž, když mu bylo 19 let, ale já se ptám, kolik mladých mužů osloví CIA s nabídkou stáže? Anderson neměl ani patřičné vzdělání, aby mohl dostat nějakou práci a jako mávnutím kouzelného proutku se stal tváří CNN. Tajné služby stále rozhodují o tom, co si mají lidé myslet a čemu mají věřit. Když budou chtít vtrhnout do další země, použijí k tomu masové sdělovací prostředky, abychom si mysleli, že tato země musí být osvobozena od nějakého strašného diktátora, který zabíjí svůj vlastní lid. Skutečný důvod této invaze se veřejnost zřejmě nikdy nedozví. Pravděpodobně jde o ropu nebo o dosazení některé z Rothschildových bank. Ale koho to vlastně zajímá? Bylo přece ve zprávách, že tito lidé byli osvobozeni od svého diktátora a byla jim nastolena demokracie. A když to bylo ve zprávách, tak to musí být pravda. Hotovo, konec. Ne, to tedy není. Jestliže se zpravodajství kontrolují tajnými službami, připadá mi logické soustředit se na události, které schválně nezmiňují anebo zesměšňují. První téma, co mi vyvstane na mysli, Pizzagate. Označované hlavními médii za falešné jako nic jiného. S dalším vyšetřováním budeme pokračovat v 7. díle.